Dámy a pánové, pojďme dál, protože před námi je zápas číslo 5 a potom taková malá pozvánka, protože si dáme takovou malinkou, ale přesto příjemnou pauzičku. Ale pojďme zpátky k té pětce. Přichází do červeného rohu francouzský borec Michael Vatier. Takže do rohu červeného čekáme na nástup Michaela Vatiera z Francie. Nastupující Crazy Boxing Promotion, 36 let, 196 cm, 94 kg na váze, skóre, jedno profesionální vítězství, žádná prohra, 4 kola po 3 minutách. Znamená zatím profesionálně neporažený borec, bude nastupovat pro našemu bojovníkovi. Těžká váha poprvé dnešním večeru. Tak jo, pojďme mu představit soupeře domácího borce. Dámy a pánové, přichází Lukáš Vokro! Tak a jeho soupeřem, domácí bojovník, Lukáš Vaker, Patriot Boxing, Sokol Staňko, Česká republika, 35 let, 193 cm, 103 kg na váze, 2 výhry, 1 prohra, 4 kola po 3 minutách, to znamená proti sobě neporaženého francouzského soupeře, uvidíme, jak si s tím náš borec poradí. Právě pocit, že Lukáš Vaker prohrál. Pojďme si ještě v rychlosti představit červený roh. Michael Vatier, tedy Valhalla, jeho přezdívka, 36 let, 196 cm, 94 na váze. Jeden zápas vítězný, knockoutem. Ze stáje Crazy Boxing Promotion, Michael Vatier. Modrý roh. Lukáš Vakr, 35 let, na váze 107 kg, výška 193 cm. Dvě vítězství, jedna porážka, ze stáje Patron Boxing z klubu Box Sokol Staňkov. Tak právě si pamatuju Lukáše Vakera právě z jeho posledního zápasu, kdy prohrál s Lukášem Fajkem z Primát Gymu Praha, který se představí taky dnešní večer. Takže uvidíme, jak se bude dařit v tomto zápase. A jdeme na to. Přesně tak, jdeme na to. Je těžká váha. Lukáš Vakr, Česká republika, modré rukavice, Michael Vatier, červené rukavice, červený roh. Teď to nějaké načítání vzdálenosti od obou bojovníků. Asi netřeba zmiňovat to, co se zmiňuje v každém zápase, kde proti sobě jdou těžké váhy, že jeden úder může rozhodnout. Rozhodně. Lukáš Vakr přední rukou trefil svého soupeře. Dva působí jak dva bráchové proti sobě, že jo? Já jsem to chtěl hnedka na začátku říct, že vypadají dvojčata. Ty nejsou taky typický těžký váhy, oba. Hola! Přesně jak jsem říkal, je to těžká a váha. A ručník červeného máme po zápase. A Vatiera teďka poslal na zem přední direkt, to byl, pokud se nepletu. No. Tak máme po zápase vlastně po jedné trefené kombinaci a borec červeného se hodně zlobí na svého rozhodčí, na svého cornermana, proč přerušil zápas, že chtěl pokračovat. Já se schválně sám podívám na ten
rozhodující úder s tím zadním, který se fakt byl tak tvrdý, že mě to nepřišlo. Já si myslím, že to byla zadní, co tam neprošla úplně a navázala na ní přední. Podíváme se na to. Je to, je to tak. Byla zvláštní reakce Francouze. Tak, přesně tak. Přišel ten úder, už se nečekal. Byl přesně na bradu, totiž podle mě. Hlavně mě tak, je to vidět, mě přišlo, že Francouz ten úder jako nečekal vůbec, že by mohl přijít, že by se to mohlo stát a Lukáš Vakr srovnává skóre, nebo srovnává skóre, navyšuje své skóre na 3-1 v profesionálním ringu. Přistupně k vyhlášení Vojtilova. Dámy a pánové, po minutě, 8 vteřinách, prvním kole s cílem KO vítězí domácí borec Lukáš Vakr! Lukáši, na slovíčko, tak čověče, ty jsi se ani nezapotil, jak jsi to udělal? Ani nevím. Jak se tě boxovalo? Dobře, těšil jsem se, myslel jsem, že si to užiju víc, no. Tak příště, Lukáš Vakr, my tě rádi uvidíme, kamaráde.